Kieran Callaghan, 15:1, dvojka Lionel, v sedle by měl být, místo zraněného Jakuba Kocmana jockey Jan Odložil, trojka Medicine Man, 10:1, a jockey Matuský, číslo 4, 9letý Kubaly a Petr Tuma, číslo 5, Crystal Cross, vítěz tohoto dostihu z roku 2018, Jaroslav Miška, šestka Ladin a jockey Marcel Novák, a číslo 7, největší favorit, reprezentant stáje Javor, svěřenec Josefa Váně Chelmsford a jockey Marek Stromský. Tak na místě startu nebylo vše v pořádku, takže... Sázkové kurzy. Chelmsford 1,95, Lionel 3,5, Crystal Cross 5,5, Ladin 6,5, Medicine Man 10, Kaiserwalzer a Kubaly 20 a 25 k 1. Drobné potíže na startu. Ale už to vypadá, že se koně řadí a odskočí do jednoho z nejrychlejších dostihů sezóny a už se tak stalo. Upředu jde Kaiserwalzer, Crystal Cross a také Medicine Man. 14 překážek celkem. Určitě černým koněm dostihu sedmiletý hnědák Lionel ze stáje Ramzová, který letos dva takhle krátké dostihy vyhrál 8. května a 21. května. Crystal Cross. Jistě Medicine Man, teď si to vyměnili, vzadu naopak zůstává dvojice Kubaly a Chelmsford. Pro Marka Stromského je to premiéra. Lionel se dostal na třetí místo. Kaiserwalzer se dostal na čtvrté místo, teď vepředu Medicine Man s Lukášem Matuským, loni třetí v tomhle dostihu, vítěz dvou pardubických čtyřek v sezóně 2020. Nakopl to pořádně, nebojí se toho. Tak v sedle Lionela nakonec Francouz Ludovic Soliňák, po té změně jako Kocman dnes nebude v akci. Nakonec tedy tým okolo trenéra Popelky sáhl po francouzském jockeyi. Lionel na čtvrté pozici, jsme na kamenné zdi a vepředu stále s docela obrovským náskokem na to, jak je to krátký dostih, devítiletý britský rodák Medicine Man. Sedle s Matuským, potom Crystal Cross, Kaiserwalzer, Ladin, Lionel, míchá se to tam. Jsme na haďáku a Chelmsford zatím odpočívá před poslední. Marek Stromský je určitě teď namlsaný po té, co vyhrál s Aztékem zlatý pohár. Chelmsford, to je opravdu talent talentů, podobně jako Knight Moon, také je mu 6 let. První porážku tady v pardubických krosech ochutnal až 8. května v letošním roce a právě od Knight Moona. Teď zvládl i velkou vodu. A to tempo Matuského je ďábelské, ale tak to bývá v memoriálu Poplera nebo v cross country válečníka. Tady se opravdu na nic nečeká. Prodloužený taxis, 10. překážka kurzu a Matuský pořád pádí pryč. A padá tam Crystal Cross a Jaroslav Miška. Nevyšel mu krok na prodlouženém taxisu a Crystal Cross už je ze hry venku. To znamená, že na první pozici Medicine Man, na druhém místě Lionel a na třetím potom zvenčí Kubaly, to je velké překvapení, Kubaly v sedle s jockeyem Petrem Tůmou, černobílý dres. A také Ladin se tam cpe mezi nejlepší, teď je dokonce chvilku druhý, ale Kubaly se dostal na druhou pozici vedle Medicimana, takže dva svěřenci Radka Holčáka. Chelmsford poměrně daleko na šestém místě a nevypadá to, že by zabíral v tom závěru, přeci jenom možná mu budou víc vyhovovat delší dostihy, nad 4 kilometry, možná i nad 5, ale tady si myslím, že už se těm rychlíkům bude těžko dostávat. Medicine Man, Ladin, Kubaly a Lionel. Ale Matuský se dívá pod sebe, jako kdyby měl pořád plné ruce a devítiletý hnědák ze stáje Aga Vlachovice vypadá náramně od startu až k poslední překážce, ale už mu tam budou komplikovat život další. Ladin je tam v sedle s jockeyem Marcelem Novákem na druhém místě, třetí Lionel se Soliňakem,
Chelmsford se posunul na čtvrté místo a může mít ještě dobrý závěr. Teď Marek Stromský se tam trochu rovná, ale bude určitě ještě útočit. U bariér je tam ale Lionel se Soliňakem. A Lionel tlačí, Chelmsford taky, Medicine Man stále první, krásný souboj. Medicine Man, Lionel a Chelmsford má koncovku, ale už to stačit nebude. Medicine Man první, druhý možná, Lionel třetí. Chelmsford na čtvrtém místě, potom Kaiserwalzer, pátý Ladin a šestý Kubali, který se objevil na začátku té travnaté části dostihu, dokonce na druhém místě. No tak velké solo je dokonáno. Stylem start cíl vítězí Medicine Man, devítiletý hnědák ze stáje Aga Vlachovice v sedle s jockeyem Lukášem Matuským. Loni byl třetí cross country válečníka, jak už jsem říkal, vyhrál tady dva takhle krátké dostihy předloni, ale byly to čtvrté kategorie, teď se prosadil na jedničkové scéně a je to určitě velký úspěch pro Velké Karlovice, Valašskou stáj a pro majitele tým Aga Vlachovice a Lukáše Matuského. Druhý asi byl Lionel s Lidovikem Soliňakem, vypadá to, že přece jenom o tu hlavu porazil Chelmsforda, ten měl trochu problémy s tím rovným během po překonání poslední překážky, tam určitě přišel o to druhé místo, jestli by byl býval Chelmsford i první, toť otázka, v závěru se mi zdálo, že mu docházejí síly, ale pak znovu zabral, probudil se tím, jak rostla distance, ale minimálně si tady vyzkoušel rychlost a myslím, že Josef Váňa ho zase bude dál směřovat spíš do těch delších dostihů. Musíme také vzpomenout pád vítěze tohoto dostihu z roku 2018 Crystal Crosse na prodlouženém Taxisu. Tady je vítěz, britský odchovanec Medicine Man. V sedle s Lukášem Matuským v 9 letech se dočkal svého největšího úspěchu v kariéře.